Se ligový nováček z Lázní Bohdaneč prezentoval šanci Janečka, ale v koncovce rychlonohý fotbalista zklamal. Po vyloučení hostujícího Macháčka se naskytla příležitost Bobíky dostat do vedení Chaloupkovi. Vše ale zachránil zpěvák. Ve 40. minutě střelu Márošiho golman Tomek neudržel a Valnoha bez problému zařídil premiérový gól v Brně. Druhý úder pak ligový nováček inkasoval 7 minut po přestávce. Ve zmatku před brankou se nejlépe orientoval Kolomazník. Ukázkou fotbalového kumštu byl třetí gól do síti hostů. Postaral se o něj Holomek, takže Brno Lázně Bohdaneč 3-0.